Nezlobte vaše paní učitelky, rodiče, dávejte na sebe pozor. A já se budu těšit, že to zase někdy uvidíme. Až vám dám diplomy, respektive vaše paní učitelce, a ta vám je dá v tom autobusu. Ještě se půjdeme rozloučit k autobusu, zamáváme si tam a pak třeba za rok. Mějte se krásně, pojďte si pro odměny a zatím ahoj. Nestrkejte se! Doma odchází! Jak to si může? Nestrkejte se! Lízátko. Tak máme. Výborně. To máte do autobusu, ale se vám hezký jelo na foukání. Tak, tak si něco blíce z nokty, špidorku, lízátko.